Voda podražila. V průměru Češi za vodné a stočné platí o 1,5% víc než loni. Vodárenské společnosti hájí zdražování tím, že je nutné investovat například do oprav potrubí. Denně sem na jídlo přijde zhruba 150 lidí, hlavně v době obědů. Nádobí a sklenice míjí jak ručně, tak v myčce. A letos se jim to prodraží. Voda je furt čím dál tím dražší, že se to dostupnilo to, že platíme 12 000 už měsíčně. Víc za vodu zaplatí téměř všichni Češi. Litr pitné vody tak v průměru vyjde na něco málo přes 8 haléřů. Přitom ještě před 10 lety stála voda jen asi polovinu. Těmi důvody je především nárůst ceny surové vody, kterou my odebíráme od státní organizace, a taky dlouhodobý plán obnovy infrastruktury. Podle některých odborníků na vodárenství je za neustále rostoucími cenami vodného a stočného také to, že velký počet vodáren provozují alespoň z části zahraniční subjekty. Část vodáren bylo zprivatizováno a zahraniční subjekty si určitou část vodného a stočného posílají ve formě dividend na svoje účty do zahraničí. Některé obce teď chtějí, aby vodárny přešly zpět do jejich rukou nebo do vlastnictví státu. Mít možnost sledovat a ovlivňovat, kde peníze vybrané od lidí končí, to znamená bránit vodárny proti pokoutným privatizacím. Jedině tak budeme platit za vodu jen to, co skutečně musíme. Celkově se do oprav potrubí a rozvoje vodárenské infrastruktury investuje zhruba 10 miliard ročně. Samozdružení oboru vodovodů a kanalizací upozorňuje na to, že to není dost. Tak, aby ta infrastruktura byla opravdu kvalitní a odpovídala tomu stavu, tak by bylo nutné investovat kolem 20 miliard korun ročně. To ale podle sdružení oboru vodovodů a kanalizací není možné kvůli tomu, že voda podléhá vysokému zdanění a poplatkům ze strany státu. Z každé koruny odvádí vodárenské firmy 41%. Celkem tyto společnosti ročně za vodu od lidí vyberou zhruba 36 miliard. Jana Šránková a Zuzana Tejnická, Česká televize.